Já vás vítám opět u dnešního videa. První video vlastně v roce 2025 a dneska si zahrajeme pražské metro. Máme tady simulátor pražského metra, takže jdeme na to. Tady dáme line B, pokud to teda bude fungovat. Jo, funguje to. A my se dneska podíváme na pár simulátor, jako kde jsou metra, protože jsem hrál asi jako vlaky, ještě letadla mě chybí teda, ale zkouším jako postupně všechny dopravní prostředky a doufám, že se vám moje tvorba líbí, doufám, že aspoň nějací příznivci dopravy tady na mě sledují a takže jedem. Myslím si, že teda ta kabina, jako je to Roblox, no, ale jako není to špatný, jako není to úplně nejlepší, ale dá se, jako ta hra vypadá pěkně. Ten Zlíčín, jako ta stanice vypadá fakt pěkně, jako já jsem popravdě nikdy, jako já nejsem z Prahy, takže jako já nevím, jako je, jestli to ve Zlíčíně takhle vypadá. Když tak pokud je někdo z... pokud je někdo z Prahy, tak mě můžete napsat, jestli to tak vypadá. A takhle vypadá teda ta stanice Zličín. Musím uznat, že nevypadá nějak nejhůř, jo. Máte tady i automaty, na jízdenky a na pití, máte tady i mapu a jo, není to špatný. Za mě jako nevím, jak to vypadá ve Zličíně, ale myslím si, že by to mohlo tak vypadat. A jinak mně přijde, že ten interiér a exteriér toho metra není nejhorší. Jako tady ty tlačítka a ty sedačky. Sice není úplně realistický, ale dá se. My už teda vyjedeme. Tohle teda neumí troubit, to je jedno. Ale jako je to celkem pěkný simulátor, musím uznat, že jako není to úplně prostě realistický na detaily, ale třeba v těch stanicích se mi to líbí. Jako tenhle simulátor je celkem fajn. A myslím si, že si s tím vývojáři dali celkem, jako aspoň trošku práce si s tím dali. A jinak takhle to vypadá v tunelu teda. To metro. Za mě celkem pěkný. A tady už budou tady další stanice. A to jsou Stodůlky. Tady taky vůbec neznám teda tu stanici. O, tak trošku jsme to přejeli. Tak. Dveře se teda otvírat tady nemůžou. Ale může se nimi normálně procházet. A normálně nevím, jestli jde mezi teda jednotlivými vozy, jako podle mě možná jde i přecházet mezi jednotlivými vozy. Aha, tak nejde. Tak nejde. Ale jinak myslím si, že tady trošku už je to méně zpracovaný, jo, nejsou tady třeba ta mapa, ani jako cedule. Nevím, ten Zličín vypadal podle mě líp, tak jdeme dál, tady s krásným metrem. A jedeme do další stanice, to bude podle mě tam u toho města, ale jak vidíme zvenku to moc zpracovaný teda není, ale to je asi úplně... Tak, jedeme. Tak a další stanice, co tady máme, je Luka. No, zase trochu to musíme brzdit, jo. To metro brzdí teda celkem dlouho, ale máme tady stanici Luka, která taky nevypadá špatně. Nevím, jak je to s tou realističností nebo tak něco, ale jo, hlavně v téhle stanici prosím vás nechoďte, tam nikdy nechoďte. Já jsem tam jednou šel a spadl jsem. Spadl jsem a už jsem se nemohl dostat zpátky, protože to ještě není úplně detailně zpracovaný. Tak jedem. Je i pohled, jako, jak vypadá, jak kdybyste byli cestující. Nemůžete mít tady pohled jako z kabiny, jak to vypadá, jako když řídíte. Taky fajn. Tady jsou
Lužiny. Stanice Lužiny. Ta taky nevypadá nejhůř. Zpracovaná. Máte tady takový rostlinky, lavičky, vypadá celkem fajn. Jo, ale zajímavost, v Praze mají jako skoro jediný, možná i jediný, takhle ozdobené stanice, vždycky tam, třeba jsem byl ve Vídni a tam prostě šli vidět jenom kabely a nějaká technika a myslím si, že v Praze ta Praha má asi nejhezčí stanice metra. No a jsem zvědavý, jestli v Brně taky budeme mít metro, protože někdo ve zprávách bylo, že ho možná bude mít. Tady to je pěkný, jdeme přes řeku, tady hezky mostem. Tyjo, to je nádherný. No a že bychom v Brně taky teoreticky mohli mít Brno, ale nevím, co je na tom pravdy a když už, tak asi za nějakých 30 let, jo. Trvalo to 30 let schválit, tak jako za mě to bude hotový až za takových těch 30 let. A mezi tím už jsme dorazili do další stanice. A to je Hůrka. Stanice Hůrka. A nevypadá nejhůř. A vlastně nevím, jako, ale je tady takový skleník, dá se říct. Nevím, jak vypadají ty stanice v realitě, když tak si je můžete dohledat a porovnat. Kdybych bydlela v Praze, tak bych vám samozřejmě řekl. Tyjo, to by bylo jako dobrý, kdyby pak bylo i brněnský metro jako hra. Bychom si určitě zahráli, ale minimálně než udělají to metro, než udělají tu hru, já si myslím, že se toho... No, já se toho možná dožiju, ale nevím. Ale pokud by, já si myslím, že to metro bude asi řízení na roboty. Kdyby ne, tak by ho mohl jako v budoucnu řídit. Jako doopravdy. Tady je stanice Nové Butovice. A to je vlastně, není to konečná metra, ale ono to ještě není dokončený, protože ten vývojář to nestihl, ale jsem zvědavý, kdy to teda dokončí, aspoň trošku tu mapu. Protože tam vidíte vepředu, že už to nikam nepokračuje, nebo trošku možná, ale že to ještě není asi připravený na to. A když jdeme sem, tak jo, tak jsme spadli, no. My se jdeme podívat na další hru. A tady máme další simulátor a to je Subway Simulator Prague Metro, který je dostupný nejen pro počítače, ale i pro Google Play. A já si počkám, než to načte a jdeme na to. Tak a teďka si to dáme tady česky a vlastně tady si můžete zahájit směnu. Není to v Robloxu, musíte si dosáhnout zvlášť. A je to na počítači, na telefon a my si dáme vlastně, půjdeme kratší linku, pojedeme ze stanice, třeba půjdeme ze Strašnické do třeba náměstí Míru. Nevím, jak je to dlouhý, protože vložíme identifikační kartu. Tady je naše metro. Strašnická. Tak a dokonce se to i hlásí, otevřem dveře. Tohle dokonce i troubí a svítí. A pak můžeme i hlásit, poslouchejte, teď to bude dobrý. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Dveře se zavírají a my odjíždíme přesně na čas. A jo, tady jsou šipky, pardon. A je to celkem fajnový simulátor. A je realistický. Příští stanice je Želivského. A jinak tenhle simulátor je dobře propracovaný. Jako ještě existují... Jako existují simulátory, který jsou ještě propracovanější, ale tohle je více než v Robloxu propracovaný, ale mně to přijde i tak hodně dobrý. A jinak jako je to fajn, jako mně se ten simulátor hodně líbí teda. Tady podle mě vidíme vzdálenost od stanice a tady podle mě jako vzdálenost od té stanice vidět, takže jedem. Takže tady už jde vidět stanice. Tak.
A zrovna ty jo, to je pěkný celkem. A tady máme stanici Želivského. Myslím si, že je pěkný, můžeme tady zatroubit a říct stanici vlastně. Ale ne, my to neubrzdíme, No, tak jsme to neubrzdili, no. Tyjo, to je ostuda. První stanice a my jsme ji neubrzdili. No nic, jedeme do další stanice. Příště zkusím brzdit včas, takže tak no. Tyjo, brzdíme, snad to ubrzdíme, ale myslím si, že to ubrzdíme snad. Tohle je Flora, nebo co to je? Jo, to bude asi Flora. Jo, Flora, ale tady tyto stanice se mi strašně líbí, tady prostě oni jsou strašně hezký oproti ostatním ve světě, možná ještě třeba, nevím jestli třeba v Rusku nebo ještě někde, ale myslím si, že v Praze jsou fakt jako jedny jako z nejhezčích, myslím, možná jako všeobecně nejhezčí. Tak, brzdili jsme to, můžeme si tady dát hezky kameru a otevřít dveře. Flora. Tak, nastupujte, půjdeme ještě asi jednu stanici a pak to ukončíme. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. A jedem. A už jedem. A máme asi 10sekundové zpoždění, to nám nevadí. Příští stanici to ukončíme. Příští stanice Jiřího Spoděbra. I když nemáme konečnou příští stanici, tak já bych to tam už ukončil. Upozorňujeme cestující, že tento vlak končí Jdu ve stanici náměstí Náměstí Míru, ale my končíme ve stanici Jiřího Spoděbra, takže jedeme tam. Jinak tenhle simulátor mě přijde fakt fajnový. A protože je to offline, můžete se ho takhle jednoduše stopnout a můžete zpět do hry. Tak, jedeme. Tyjo, tak to nevím, jestli ubrzdíme, no, tady to brždění je trošku občas náročné, ale ne, to podle mě neubrzdíme. No, možná. Jo, no. To když bude člověk pak řídit metro, tak se musí to naučit už v těch simulátorech, jako vůbec ubrzdit ten kolos. A jezdit přesně. Tak. Jiřího Spoděbra. Ale je to fajn, nový simulátor. To jako jinak, tady už to teda ukončíme. Ukončete prosím výstup a nástup. A jak tady jde Dveře vidět se i ten interiér, což je teda fotka, ale to nevadí, takže tenhle simulátor je, to jsem nechtěl, tenhle simulátor zavřem a jinak asi už ukončím to video. Pokud se vám video líbilo, budu rád, když dáte like, odběr, což mi nejvíc pomůže, a koment, co chcete za speciál, a já se s váma loučím a u dalšího videa zase čau.